První čtení je z listu Židům z 10. kapitoly verše 11. až 14. Každý kněz stojí a koná denně bohoslužbu, znovu a znovu přináší tytéž oběti. Ale ty nikdy nemohou navždy zahladit hříchy. Kristus však přinesl za hříchy jedinou oběť. Na věky usedl po pravici Boží a hledí vstříc tomu, až budou nepřátelé dáni za podnož jeho trůnu. Tak jedinou obětí navždy přivedl k dokonalosti ty, které posvěcuje. A druhý dnešní text je z Markova evangelia z 10. kapitoly 32. až 45. verš. Byli na cestě do Jeruzaléma a Ježíš šel před nimi. Byli zaraženi a ti, kteří šli za nimi, se báli. Vzal k sobě opět svých 12 a začal mluvit o tom, co ho má potkat. Hle, jdeme do Jeruzaléma a syn člověka bude vydán velekněžím a zákonníkům. Odsoudí ho na smrt a vydají pohanům. Budou se mu posmívat, poplivají ho, zbičují a zabijí. A po třech dnech vstane. Přistoupili k němu Jakub a Jan, synové Zebedeovi, a řekli mu, mistře, chtěli bychom, abys nám učinil, oč tě požádáme. Řekli jim, co chcete, abych vám učinil? Odpověděli mu, dej nám, abychom měli místo jeden po tvé pravici a druhý po levici v tvé slávě. Ale Ježíš jim řekl, nevíte, oč žádáte. Můžete pít kalich, který já piji, nebo být pokřtěni křtem, kterým já jsem křtěn? Odpověděli, můžeme. Ježíš jim řekl, kalich, který já piji, budete pít a křtem, kterým já jsem křtěn, budete pokřtěni. Ale udělovat místa po mé pravici či levici není má věc. Ta místa patří těm, jimž jsou připravena. Když to uslyšelo ostatních 10, začali se hněvat na Jakuba a Jana. Ježíš je zavolal k sobě a řekl jim, víte, že ti, kdo platí u národů za první, nad nimi panují, a kdo jsou u nich velcí, utlačují je. Ne tak bude mezi vámi, ale kdo se mezi vámi chce stát velkým, buď vaším služebníkem, a kdo chce být mezi vámi první, buď otrokem všech. Vždyť ani syn člověka nepřišel, aby si dal sloužit, ale aby sloužil a dal svůj život jako výkupné za mnohé. Je pozoruhodné, že evangelium dokáže ukázat Ježíšovi učedníky jako totální ignoranty. Ta scéna, která nás dnes bude inspirovat, začíná tak, že Ježíš kolem sebe shromáždí ty své žáky a mluví o svém utrpení, kterého očekává v Jeruzalémě. A snad to ještě ani nedopoví a přijdou k němu dva z nich s prosbou, aby v Božím království mohli zaujímat čestná místa v jeho blízkosti. Jakoby vůbec nebrali v úvahu nebo na vědomí ta slova o blížícím se utrpení jejich mistra. Prostě to neregistrovali. Zachytili jenom to, že se jedná o Ježíšův vstup do slávy. A o to jim šlo, aby byli u toho a aby byli pokud možno na těch předních místech. Marek tak odhaluje něco, co určuje lidské myšlení dodnes. A můžeme tomu říkat různě, já jsem si to pojmenoval jako ctižádost. Tedy touha po tom, aby člověk něco znamenal. Ve skutečnosti je to vlastně úplně přirozené, každý z nás chceme něco znamenat. Chceme mít svoji důstojnost, chceme, aby nás ostatní brali vážně a tam je to, myslím, úplně v pořádku. Ale tady ta touha, která je v tom Jakubovi a Janovi, jde ještě dál. Být nad těmi druhými. Mít postavení vyšší, než mají ti druzí. A tady se naplno projevuje rozdíl mezi Božím královstvím a smýšlením světa, tak jak se běžně uvažuje. Tak Ježíš nejprve dělá jakousi rekapitulaci toho, jak se běžně přemýšlí ve světě a jak běžně přemýšlíme i my. A říká, víte, že ti, kteří platí u národů za první, nad nimi panují. A kdo jsou u nich velcí, utlačují je.
A tady musíme mít na paměti ty všechny krále a císaře té doby, kteří mnohdy opravdu se chovali hrozným způsobem a utlačovali ty svoje poddané. A i dnes bychom určitě našli řadu příkladů, jak se v životě projevuje vláda nad druhými lidmi a vůbec, jak vypadá společenská hierarchie. My sami naprosto běžně pokládáme jedny za vyšší, důležitější než ty druhé. A třeba v zaměstnání je to úplně normální, prostě někdo musí být ředitel nebo mistr na dílně a toho prostě musíme poslouchat, protože on má jednak moc, ale má především zodpovědnost za to, co se tam děje. Tak to je v pořádku. Ale nám to uvažování založené na ctižádosti, kdy člověk musí něco znamenat, musí někým být, jinak je neúspěšný outsider, tak nám vstupuje i do míst, kde by asi nemělo mít místo. Třeba do rodiny, anebo do církve. V životě se pak ocitáme buď v postavení toho, kdo je nad, snažíme se uplatňovat svoji autoritu a moc, anebo také v postavení toho podřízeného, někdy dokonce méně cenného nebo ponižovaného. Tak jak se to projevuje v praxi? Tak už jsem tady uvedl ten příklad rodiny, tam je to dost běžné, především v té tradiční rodině často je to tak, že otec je prostě autorita, velmi často nedotknutelná, hlava a pán. Matka je podřízená, submisivní. No a děti velmi často jsou nic, musí poslouchat. Nemají žádná práva, nikdo je nebere vážně. Možná někdo z nás vyrůstal v takové rodině a kolik traumat si potom neseme z dětství, kdy nás nikdo z dospělých nebral vážně anebo nás ponižoval. Samozřejmě vím, že takové nejsou všechny rodiny, naopak někdy jsou rodiny, které vypadají úplně jinak, že jsou děti třeba ve středu pozornosti až moc a jsou jakoby vyvýšeny nad všechno a všechno se děje v jejich zájmu. Někde vládnou ženy, takže není to tak, jak jsem řekl, všude. Ale ten příklad snad chápeme. Jiný příklad můžeme uvést třeba rasismus anebo ponižování. Tak nevím, jak vy to vnímáte, ale mě dost často se dotýká to, jak se lidé chovají třeba k Vietnamcům nebo k Ukrajincům, k Rómům. A jsem si vědom toho, že mezi Vietnamci, Rómy a Ukrajinci jsou lidé, kteří prostě se chovají tak, že nás to štve. Ale mezi Čechy samozřejmě taky. A já mám kamaráda Vietnamce, který hraje fotbal a teď mi vyprávěl, že když už soupeř neměl na toho obehrát o míč, tak mu alespoň vmetl do tváře, že je šikmooký a ať se vrátí do Vietnamu. A asi to vidíme i třeba v obchodech vietnamských. Postoj Čechů k Vietnamcům je blahoskloně přezíravý. Prostě oni jsou zde pro nás, aby byli stále k dispozici. Mnozí Češi jim naprosto běžně tykají a nazývají je rákosníky. Tak to určitě není úcta, vidíte. A postoj k Romům, to by bylo na samostatnou kapitolu, je často odmítavý, možná proto má třeba romský sbor tady v Plzni problém vůbec najít místo, kde by se mohl scházet. Další lidé, nad nimiž mnozí uplatňují svou převahu, jsou lidé bez přístřeší. Lidé bez přístřeší velmi často musí snášet pohrdání, nadávky nebo násilí. Prostě patří na okraj společnosti a i oni sami o sobě smýšlejí jako o odpadu. Peťo, nevím, jestli si vzpomínáš, Petr chodil na setkávání na Božkovské, kde jsme v rámci sociální rehabilitace měli vždycky nějaké lidi, kteří přišli z ulice taky a jednou jsem se jich ptal, za co se považují, za co se pokládají, jaké mají nějaké sebehodnocení.
No oni říkali za odpad, za nic. Teď promiňte i to vulgární slovo, já jsem hovno. Takhle se cítí, pamatuješ si na to, takhle se cítí lidé, kteří nemají přístřeší. A samozřejmě zase víme, že často jsou opilí nebo se chovají divně a že nám je to nepříjemné třeba se setkat s těmi lidmi, když jsou v tramvaji, tak páchnou. Ale pořád jsou to lidé, jsou to naši bližní, jsou to ti, kteří by měli mít vědomí, že mají svoji hodnotu. A to se neděje. Vrátím se k tomu, touha potom někým být a něco znamenat je nám všem vlastní, to už jsem říkal, a že je to vlastně normální a přirozené, pokud to nepřeroste do nějaké té patologie, třeba do touhy pomoci, protože moc je slastná. Ať už ji má někdo nad státem, jako státník, nebo třeba nad nějakou skupinou zaměstnanců v práci, anebo nad tou rodinou. Někomu stačí mít psa, aby alespoň někoho ovládal, nad někým vládl. V evangeliu chtějí Jakub a Jan vládnout s Kristem, mít postavení a slávu, být těmi nejpřednějšími. Marek psal své evangelium v době, kdy už byly v církvi také nějaké struktury, už tam také někdo vládl nad někým a stávalo se, jako se to děje dnes, že o místa starších nebo kazatelů se brali lidé, kteří byli třeba jinde neúspěšní, kterým dělalo dobře nad druhými vyčnívat. A to myšlení nám zůstalo. Někdo má dojem, že třeba modlitba faráře nebo staršího má větší účinnost než modlitba běžného křesťana. Touha pomoci patří mezi čtyři největší pokušení, jimiž jsme pokoušeni. To mě kdysi naučil jeden kazatel z církve bratrské, ke kterému jsem chodil na takové náslechy, aby mě trochu vedl, a on říkal, že jsme pokoušeni ve čtyřech oblastech. Tou první je touha pomoci, to je to, o čem jsem mluvil, druhé je touha po penězích, třetí je pokušení v oblasti sexuality a čtvrté je pokušení v oblasti alkoholu a řekněme dalších návykových látek. Nic moc další už tam není. Tohle to vlastně stačí. A když se to nějak zkombinuje, tak v těch pokušeních lítáme. A když má člověk pocit, že ho se to netýká, no tak je nejvíc ohrožen. Týká se to nás všech. A můžeme desítky let žít v bezpečí a potom se najednou stane, že člověk zblbne a z toho pokušení se najednou stane těžký hřích nebo těžká závislost. Ježíš na touhu apoštolů po slávě a moci odpovídá dvakrát. Tak nejprve se jich ptá, zda jsou připraveni na utrpení, protože jestliže chtějí být tam, kde je on, no tak cestou k tomu je utrpení. A ptá se, jestli dokážou pít kalich, který on pije, nebo být pokřtěni křtem, kterým on je křtěn. To jsou všechno metafory, které znamenají soužení, bolest, utrpení. A my víme, že Kristus šel na kříž. A předtím, než se odehrává tahle scéna, tak tam mluví o tom, že musí trpět. A tak se jich na to ptá, na tu připravenost projít utrpením, být vystaveni následkům nenávisti, projít ohněm. A pozoruhodné je, že ti učedníci tak jako sebevědomně prohlásí, že to zvládnou, že to dokážou. A Ježíš je ujistí, že opravdu ten kalich božího hněvu pít budou a pokřtěni ohněm soudu budou také. Ale to jim ještě nezajišťuje místa po jeho pravici a levici, protože utrpení není zásluha. A to je důležité si uvědomit. Utrpení, soužení není zásluha. A i kdyby to byla zásluha, tak v Božím království se na zásluhy nehraje. Tam člověk nepřichází se zásluhami. Všechny své zásluhy nechává tady.
No a druhou odpověď na žádost Jakuba a Jana Ježíš přináší ve chvíli, kdy se na ně ostatních 10 učedníků kvůli té jejich žádosti rozlobí. A tahle Ježíšova řeč ukazuje smýšlení, které je úplně odlišné než to smýšlení tady na tom světě, kde jde o tu ctižádost a o tu moc a uplatňování vlivu na druhé a tak dále. Ve světě jsou velcí ti, kdo mají moc. A to jsou ti, kteří vládnou nad těmi druhými. A jak je to v tom Božím království? Ježíš říká, kdo se mezi vámi chce stát velkým, buď vaším služebníkem. A kdo chce být mezi vámi první, buď otrokem všech. Tak samo o sobě to vůbec nedává smysl, vidíte. Přece otrok není nikdy první. Ten výrok dává pravý význam teprve ve spojení s větou, která následuje. A ta je klíčová. Zní. Vždyť ani syn člověka, tedy Ježíš sám, nepřišel, aby si dal sloužit, ale aby sloužil. A dal svůj život jako výkupné za mnohé. Tak přišel jako služebník. Jakou má podobu jeho služba? Ježíš uvádí sebe jako vzor a měřítko, a tak se na to podívejme. Třeba hned následující text, který je tady po tomhletom, který teďka čteme, v tom Markově evangeliu, tak pojednává o tom, že šel přes Jericho a tam se zastaví se slepým člověkem, s Bartimem, a ptá se ho, co chceš, abych pro tebe učinil? Neboli v kontextu toho našeho tématu se ho ptá, jak chceš, abych ti posloužil. A to je další otázka, kterou si dáváme někdy na vršičku, někdy i na té božkovské, někdy na včeličkách. Co chcete, aby vám Ježíš udělal? Stojíte o něco? Toužíte po něčem? Ježíš se nás ptá i dneska. Co chceš, abych pro tebe učinil? Já nevím, co bych mohl chtít, tak já nevím, peníze, to je blbost, zdraví, třeba zdraví. No ale to bude do smrti to zdraví a pak stejně umřeme, že jo? Co chceš, abych pro tebe učinil? Aby se vyřešily moje problémy s dluhy, nebo abych najednou ztratil závislost? No ale do té stejně můžu spadnout zase znovu, že jo? Co chceš, abych pro tebe učinil? To je jedna z nejtěžších otázek, na kterou není vůbec jednoduché odpovědět. A ten Bartimeus odpoví tak trochu pochopitelně, pane, ať vidím. Ať vidím. Protože to byl jeho největší problém. My často nevíme, jaký je náš největší problém. On to věděl. No a stalo se. Ježíš mu posloužil. Posloužil, ale víte komu? Posloužil žebrákovi. Posloužil tomu, který byl na okraji společnosti, který možná páchl, který byl úplně vyřazen, nemohl pracovat, nemohl dokonce do chrámu, protože slepý člověk nemohl jít do chrámu. Posloužil tomu poslednímu. Toho posledního se ptá, co po mně chceš, co chceš, abych ti učinil? A pak mu to udělal. Takže to je zajímavé, že vlastně on, který je pán a mistr, syn člověka, boží syn. A on se tady zabývá nějakým slepým člověkem, který je úplně na okraji, ten poslední. Tu svoji vládu a moc uplatňuje ve prospěch toho, který je poslední. A co znamená, dal svůj život jako výkupné za mnohé? Tak mluví tady o své smrti, to je zřetelné. V Markově evangeliu ta Ježíšova smrt nebyla důsledkem nenávisti náboženských autorit, ale vědomně přineseným výkupným za ty, kteří jsou vzdáleni od Boha. To znamená, on přinesl ten svůj život, on položil svůj život, zemřel za ty, kteří jsou vzdáleni od Boha. Aby jakoby koupil pro Boha, aby znovu patřili do té lidské společnosti se svojí důstojností a se vším tím, co si Pán Bůh přeje. Proč to tak Ježíš říká? No, aby ukázal způsob, jak se stát služebníkem bratří a cestu, jak být otrokem všech.
Nejde o to hrát si na Ježíše, napodobovat ho a nějak si teď vzájemně sloužit, protože se to má. Znamená to jít jeho cestou, spoluprožívat to, co prožíval on. Mít jeho smýšlení o druhých, ale to také nedokážeme nějak zvnějšku. My nemůžeme natřít, třeba tady Peťu, natřít křesťanským nátěrem a on by se teď snažil být křesťanem, tak víme, že to by nefungovalo, že to nejde. Tak jak to jde? Co s tím? Jediné, co nabízí evangelium, je jakési vnitřní, hluboké, bytostné spojení s tím zmrtvých starým Kristem. To spojení, které každý z nás musí najít. Musí ho najít na modlitbě, musí ho najít při čtení písma, musí ho najít třeba i tady při bohoslužbách. Přijetí té jeho smrti jako své smrti a přijmout to jeho vzkříšení jako možnost znovu se narodit, znovu žít, žít jinak. Prožít jakési spojení, které apoštol Pavel formuluje, že Kristus skrze víru přebývá v nás. A potom už najednou ty skutky milosrdenství nebo ta služba nejsou to, že by se to mělo, ale vyvírá to nějak z hlubin naší potřeby. Protože ten Kristus prostě je v nás. A to je vlastně křesťanství. Kristova láska se stává naší láskou. Jeho milosrdenství se stává naším milosrdenstvím. Ta naše služba tedy není ta nápodoba, ale je zvnitřněnou službou Krista v nás. A to je ale samozřejmě spojené i s vědomím důstojnosti a hodnoty člověka. Protože najednou si uvědomujeme, že jsme Boží děti. Že jsme jeho, že je to prostě veliká věc, že ten Kristus si nás koupil a už nás má. Pravá pokora nevznikne tak, že starého člověka, který je plný sebestřednosti a povýšenosti, nějak natřeme tím křesťanským nátěrem. To vůbec nefunguje. Ale pravá pokora vznikne smrtí a novým narozením. A k tomu nás Bůh zve. Zajímavé je, že mnozí z nás přemýšlejí o sebevraždě, ale tam už pak není nové narození. My potřebujeme prožít tu smrt Kristovu jako za nás. Že tam je ten konec toho zlého, toho fatálního, toho, čeho jsme nedokázali vybřednout. A nově se narodit s ním. Přijmout tu skutečnost, že nás Bůh objímá a řekne nám, ty jsi můj syn, ty jsi moje dcera. Pisatel listu Židům tuto proměňující moc té Kristovy cesty pokory a ponížení označuje jako přivedení k dokonalosti. On tam říká, tak jedinou obětí navždy přivedl k dokonalosti ty, které posvěcuje. Je to vlastně zázrak, že se člověk může stát Božím dítětem a Bůh na něj kouká jako na dokonalého člověka. Tak promýšlejme, kontemplujme nebo meditujme tu Kristovu cestu utrpení, která byla za nás. Přemýšlejme o kalichu, který musel vypít. To je ten kalich utrpení, kalich Božího hněvu, Božího soudu za naše hříchy, za naše provinění, za tu naši neschopnost žít dobře. Přemýšlejme o tom jeho křtu, který byl křtěn, křtu ohněm, bolestí a smrti. I ten byl za nás. Možná nás opustí ambice mít moc a vládu a staneme se těmi, kteří slouží, ať už v církvi nebo mimo církev, v rodině, ve společenství s přáteli, kamarády nebo kdekoliv jinde. Amen.